proběh CitizenCon a jakože hodně nových věcí a udělal nějaký 20-minutový videjko, který je jako mazec. Já jsem jako odkojený freelancerem a jako těším se na to, no. Těším se na to. A vypadá to neskutečně dobře, ty vole. Až si říkám, jestli to fakt tak skutečně fakt jako bude a bude to odladěný a bude to fakt funkční. Ty ambice jsou úplně neskutečný a vypadá to strašně dobře, ty vole. Čekněte tohle. Čau Splashy, čau, děkuji moc, díky. A oni v minulosti, že byly různý trailery, že se ví, že tam bude jako spoustu známých herců, ale jako vidět to, že to fakt bude furt jako relevantně, že to fakt skutečně vyjde. Každopádně tohle je Squadron 42, což má být taková jako singleplayerová odnož Star Citizenu, kdo se v tom neorientuje. A teďka vlastně oznámili, že z hlediska feature, tak už je to hotový, teď už se bude jenom ladit, polišovat, opravovat, optimalizovat, pak by to mělo vyjít. No, dělají na to už asi 11 let, je to fakt jako strašně moc, ale když koukneš na to video celý se mnou, tak jako mazec, ty vole. Mazec, vypadá to fakt mega dobře, ty vole. Ten hammerhead tamhle, ne, ty vole. Tohle je dlouhý taky jako prezentační video o tom, kam se posunul Squadron 42. A teďka jsem oznámil, že je to jako z hlediska feature, těch herních mechanik a všeho jako hotový, teď už to jenom budou ladit. A tohle je 26-minutový video o tom, co tam všechno bude, jak to bude vypadat, jsou tam hodně jako herních jako prvků. A nějaký jako dev, to je taky jako dev video. Word is it might be that clan we've been battling with. I guess that last fight didn't scare them off quite like we all hoped it would. Honestly, we've been out here so long, I don't know what to pull for anymore. I just wanted to let you know. All right, as soon as I can. Cutscene s vlastní postavičkou. Vlastně vytvoříte char, že jo? Tady ukazujou, že ty cutscene jsou vlastně, že jo, je jako dost jako tailored, ušitý na míru, i co se týče třeba jako, že dubbingu, že vlastně ta vaše postava má několik hlasů vlastně v průběhu celé hry. A jsou to známí herci, že hodně známých herci. Never gets old, does it? Sir. Eddie's. I used to do the same thing when I was first coming up. Post up to the flight deck whenever I could. Have you seen the F-8s up close? No, sir. The thing's a beast. Nimble, too. 12 maneuvering thrusters and 3 mains. It sure sounds like it. Sir. I saw you apply to budou tam game jakoby části, no. Yes, sir. Keep your head up. Took me a couple times before I got in. Thank you, sir. To vypadá strašně dobře, ty. Welcome to Cloud Imperium Games Manchester Studio. I'm Chris Roberts, and I'm pleased to announce we have just passed a major milestone.
Squadron 42 is now feature complete and has entered its polish phase. To celebrate this milestone, Polská we've fáze. gathered some of our core Polish leadership together phase. to share what this means. A to budou dělat Poláci. A budou to polišovat. Ty titulky As Chris český. says, we've moved into the polish phase of Squadron 42, which means extra emphasis on ensuring things feel fun. Bude o 300% víc, kurva! This means focusing on the small and large elements of the game, such as dialing in combat encounters, but also looking at the feel of how you control your character or vehicle and making sure it's immersive as possible. We've paid extra attention to how your character reacts when in their ship, so that you feel like an actual pilot, whether that's firing your weapons, taking hits, or punching the afterburners to get to cover. Ship AI has also seen huge improvements, with closer engagement distances and more varied To behaviors. víčko je hezky With čistý, our no, new precision oproti targeting Elitu. mode, the action has never been as close. With the aim now on polish, we've organized the project into self-sufficient strike teams, so we can focus on individual areas to deliver the best experience. Hustý. To nevypadá tak genericky, co? Jako planety ve Starfieldu a v EVU a podobně. This allows us to bring all disciplines together with a unified vision of enhancing the gameplay by seamlessly blending it with polished visuals, final cinematic performances, and our ever-improving technology. You didn't see the boat, kid. You're good to keep going. We're also dialing in gameplay features, such as the ship flight model for both atmosphere and space, which covers master modes, control surfaces, and our gold standard HUD and MFDs. Hustý. Our interaction system for both the world and your character have also seen additional improvements, allowing us to hone and craft environmental puzzles unique to each location, while allowing us to tell the story of the world around you. Jako vypadá to dost dobře, no. A tak to dneska nevypadá dobře, že jo? Máme slovíčko potenciál, velmi oblíbený. A hra má potenciál. The military multi-tool is an essential piece of equipment for every pilot. Ale jako vypadá to dost Integrates jako all attachments into a odladěně, to single musím říct. handheld device. To And ujíčko a allows všechno. us to create really interesting challenges, including physics-based puzzles using our updated rope tech. A je to tak, no. Je to, působí to strašně dobře, až tomu nechceš jako věřit, no. Power down your ships and stand by for A tak process. tyhle třeba vytřou fakt jako lidem ryby. Ale já si říkám, že ty FPSka jakoby Has also seen an overhaul. zas víš co, já jsem radši, když ty vývojáři dají do toho, že jo, do takového typu, že jo, není to trailer, je to nějaký jako dev blog video, while keeping your overall view as clean. ale že nemažou med kolem huby, víš, že prostě tam dají i jakoby ty situace, kdy ty FPSka dostávají na frak. Víš, že jsou aspoň trošku v tomhle tom transparentní. Než aby to bylo všechno jako vymazlený a pak v reálu to bylo jinak, že jo. Combat and stealth, which has seen a suite of improvements. Že radši, ať vidím, jak to fakt skutečně jako je, realistic scopes and než smoother nějaký locomotion, PR prostě. alongside our new and improved FPS radar and scanner that provides you an overview of the battlefield, but at the cost of ramping up your own emissions. We've also seen the introduction of our Maelstrom-powered destructible environment, which adds a layer of dynamism to the experience alongside our improved AI that can now have hundreds of combinations of traits that allow us to create unique and challenging combat encounters that really push your tactical awareness and skill.
Mě ten gameplay šípo připadá trošičku jako, má to takový Stalker Anomaly vibe, lehce. Víš, jako, že je to takový jako, na první pohled tak působí to trošku jako zvláštně nebo nemotorně, ale vlastně dobrý. Mně se líbí tyhle ty, jakoby, logický, strukturální jako puzzle, to mě jako, to by přijde strašně fajn, když to tam dají. For me and the team, as the ultimate vision of the game is realized, allowing us to craft an experience that we can be really proud of. One specific area that I'm excited udělat jako dobře Zero G, to jo, který není jako skriptovaný, to je taky není sranda, to jo. As it's a core component fyzikální, že jo, parametry a pravidla, který tam máš v té hře, tak najednou letí z okna, že? Is physically represented by a character animation to keep you in the moment and fully immerse you in the experience that we've created. Takhle, jestli to fakt bude takhle, fakt je ten gameplay, tak jako docela klobouček, no. Takovýhle míře detailů, jako. Ale tohle je hustý, ty vole. Já nevím, jestli si tohleto je asi nejlepší warp, ty vole, co jsem kdy ve hrách viděl. Je to strašně smooth, ty jo, úplně mega. Všimněte si toho, ne, jak je to krásně jako přirozený, ne, že vylezeš i z té bubliny. Je mega dobrý, to. Kde loading? A přesně tak, kde loading, to. A hraješ, to. Wow. Wow. A to zda, ty vole. Quantum je fakt hustý, no, jo. Mark Hamill tamhle, ty vole. With the transition of Squadron to polish phase, we've had the opportunity to find additional moments in the existing narrative and subtle interactions where appropriate. It's been tremendously exciting to play through these areas and find places to augment the mood, support gameplay, and further embellish our story and characters. So yeah, man, I can't believe it. They said I've got to wait another 2 years before I can reapply. So that's what I figured. Jo, jsou tam ozvěnkovat, because that's you know, I can get some hours flying in the cockpit and whatnot. Can't hurt, right? Já jsem Inkomendra teda nehrál starýho, ale we've also been capturing pickups for our lead female player character, as well as wild lines for our various enemies that you all will encounter throughout the game on both foot and in your cockpit. These consist of a range of responses and reactions that you as the player can trigger, which has been the culmination of efforts by the gameplay and AI teams. This means that you're going to have to tangle with some very smart and reactive bad guys to complete your mission. Vypadá, ty vole, prostě. Tohle je mega cool, ty vole, že můžeš prostě, a tohle mě na Star Citizenu jako baví. Jo, jakože všechna čest jakoby těm ambicím a těm vizím. Jo, můžeme na tom nadávat jako spoustu jako věcí, ale ta vize a ta ambice, a že to fakt jako zkoušej do té hry narval, protože je fakt potřeba si uvědomit, že nikdo jiný takovýhle blázen vlastně jako nebude. Tohle do takového rizika, kdy vlastně vytváříš technický jako backend, že jo, technický úplně na novej, že jo, protože prostě ty technologie, které momentálně jsou, tak to absolutně nezvládají. A ještě jakoby feature-wise ti umožňují dělat tohleto, že prostě ty z té lodě můžeš vylízt a můžeš přepadnout třeba cizí loď ve vesmíru, jako cápek, který seš prostě v nějakém EVA suitu, jo. To je úplně mega, ty možnosti, jako říkám, to jako, já se tomu taky tak trošku jako směju, že to trvá strašně dlouho, ale na druhou stranu která hra takhle byla jako ambiciozní. Like get it, old man. Squadron 42 je takovej spin-off Star Citizenu, jako singleplayerový. To je taková jako další část té hry. A je to jako standalone. A vlastně tě to do toho světa tak nějak jako přitáhne. Good luck. Push about. Nice speech. Any word from the recon team? Not yet. Let's get into position.
No stačí, když přijdeš mezi skupinu developerů a řekneš jim, že jdeš dělat MMO, tak se ti vysmějou, kolik času to sežere s nejistým výsledkem. Že už jen do toho chce trošku bláznovství v krvi. Jo, tak on Chris Roberts je tím vizionářským, že jo, těma vizema, to je také známej, že jo, tak dělal na freelanceru, že jo, tenkrát. A kvůli němu, že vlastně, že jo, tak hele, tyhle, Harris. Tak vlastně, on toho prostě chce dát hodně do těch her, no. Z těch věcí je strašně jako nereálné. Yeah, probably, but I think their solar mass calculations are wrong. Hej, ty vole, ten vylepšení, ne? How so? We are now able to adjust our shot composition to final cameras thanks to recently crafted space vistas and level art being content complete now. Hodně velký posun. More like a hellstorm, Blue, one you ain't gonna fly out of. Shut up. Now, I hadn't seen another ship that wasn't trying to kill me in days, let alone a hauler, let alone a Jean. So you can imagine my surprise. Detailed lighting passes can be done on hero sequences so we can show our cast and convey their emotions in the best light possible. And we're making sure our cinematics are triggering as fluid as we can craft them, so they form a coherent concerto with the rest of the player's first person cinematiky jako a la Cyberpunk dost jako lehce zvykám, teda. Je, to taky, tyhle, ten hrál teďka v tom. Welcome aboard the Archon. What brings the Navy to this? Ten hrál toho, ježišmaré. We got you flying with Lieutenant Commander Jacksonem od Marvelu, Secret Invasion. This is the most rewarding chapter of development, which allows us to truly experience the visceral and oftentimes emotional moments that our narrative provides. How did you handle it after Vega? Wow, ty vole. Tak hustý, že tohle je in-game, ty vole, že to není jako předrenderovaný, ne? It helps to remember that stuff like this is supposed to hurt. I've never been good at dealing with problems I can't fix. Well, this is one that you don't have to do alone. That's good to know. For the animation teams, polish phase means refining the Polská fáze. Jo, Poláci to zachránili. That occur between the various missions and getting the behaviors implemented across all of its chapters. Here we're dialing in the hangar to make it as immersive and believable an experience as possible. No to jo, brokeno. Jako za skrsne štít. Je to fakt až k nevíře, viď, ty vole, já taky no, moje skeptický já jako si taky říká, ty vole, tohle nemůže být, ty vole, takhle, to je insane. A minimapa je hodně dobrá, no, jo, vlevo. For example, we're launching off a space carrier, but we still ground the feel in real world actions, refueling, repairing, and inspecting. And making sure that your next flight mission. Jo, ty FPSka jsou tady vidět, no. Ale říkám, já jsem radši, když to ukážou, že ty FPSka fakt jako bolej, než aby to bylo naleštěný. Awkward transitions, ensuring that everything flows and looks like all the great mocap performances we've captured. Let's ready some extra ice packs out of storage. Whenever gunners are on full rotation, you can always count on at least one of them getting. Tohle je hustý, ty vole. Jako mě fascinuje, že tohle je úplně random prostě konverzace nějakých NPCček, který vlastně vůbec nejsou součástí, že toho děje. A všimněte si, jak oni fakt jako sbírají ty itemy, ne? Oproti, když nemá to takový ten... Víš, takový ten herní ten... A míra detailu je úlet. We really want you to feel part of an authentic crew. An important part of the UEE Navy in an enormous universe of people going about their everyday lives. Miliaku, ahoj. Děkuji moc, díky. Cítím nadšení jak z Diabla, aby to nedopadlo stejně. Jo, takže já vlastně můžu za to, že když se na nějakou hru těším, tak dopadne špatně. A goddammit. Tak já už nebudu projevovat žádný emoce. Ale je fakt, že v dnešní době těšit se na nějakou hru, jakože fakt přirozeně se na ní nahypovat,
tak je dost jako nebezpečný. Ready and hold on as you're launched off the deck of the carrier. Baron 2, you are cleared for launch. Have a safe flight, Baron 2. Whoa! We want you to not only decide how you play the game, but to feel as if the people you interact with are in that world. I would have never thought a shotgun could be so pretty. Damn, this R97 is sleek as hell. Like a lot of other weapons in Gemini's arsenal, it has a higher rate of fire than most guns of its type. Úlet, vole, jak je to detailní, ty vole. What the fuck, no to je jak Tarkov, víš co se týče zbraní, prostě. World traversals, running, jumping and climbing. Interactions with objects and the environment. Solid weapon gameplay and enemy reactions. As well as combat realities, such as weapon malfunctions. Or in close encounters of the more lethal kind. Stealth, prosím, stealth nedávejte. It's gonna hurt in the morning. As we continue to focus on the quality experience, we've been working closely with our art teams, and it's been exciting to see their environments come to life alongside us. While animation and design have been populating the locations, polish phase for my teams means making huge advancements in the quality of our characters and environments. We've established our standard with recognizable characters like Mark Hamill, Gillian Anderson, and Gary Oldman, and we're now applying this to the rest of the cast and identifying any remaining tech requirements that need to be closed out. The story of Squadron 42 takes you through a variety of we shared glimpses of several environments before, and there's still plenty out there for you to discover. One of the main challenges the art team has had to face during the development of Squadron 42 is ensuring the visuals are complementary to the narrative of the script. The mood and feeling of a space is just as important to us as it is making sure we hit the visual quality that CIG has become known for. Oh good, we can't hack it from this side. Graves, we got a locked door. Can you give us access? No, I'm afraid that's a negative, Steve. I would have to add you to our system to give you override permissions, and there's a lot involved in that. It won't happen quickly. Okay, we'll figure something out. Everything you see during the campaign has been heavily inspired by the classics of 70s and 80s sci-fi, but with a modern twist. We want everything you see to feel like it has a soul, its own personality, and tells of a history long before you arrived. Crafting interesting flight spaces and their connecting tissue has been one of the more unique challenges we've needed to overcome for Squadron. Developing our VDB tech to blend seamlessly between tighter traversal spaces and into wider space vistas and planets has proved incredibly difficult but rewarding, ensuring that Squadron flows seamlessly from one chapter to the next, without interruption. Creating a diverse array of locations is essential to us. Our environments need to work from a variety of scales. We need to pay close attention to detail, whether we're working in a dirty engineering vent or navigating the debris of a dying star, wondering what may be around that next corner, or even who may live there, how would they have survived, and what state of mind may they be in. We've worked... Tohle je hustý.
Všimněte si toho monitoru, jak fakt reaguje ty vole na tu animaci těch rukou, ne? We've worked closely with our social teams in delivering a cohesive social experience when you're taking some downtime from our refined flight and FPS missions, or even missions of the more eerie kind. We'll be introducing new space stations on a massive scale, all brought together and designed to be as tangible as possible. We've thought about their function, their age, and tried to ensure there's a progression in artistic style with each station as you progress through the game. No jasně, že jo, jasně, že jsem se radoval, no jasně, já jsem prostě člověk, já jsem dítě, že jo, já jsem na hypeu strašně jednoduše, no, pak doufám, že nebudu zklamaný, no. Ale tohle je jako věc, co já nějak aktivně jako nesleduju, ani Star Citizen jako nehraju, že jo, nějak moc, hrál jsem párkrát, ale jako ta prezentace jako je dost jako impresive a prostě objektivně jako pasiv. Now I know you're all asking, when can I play it? When can I play it? When we have the locked release date, you will be the first to know. Now we're in polishing phase on Squadron 42. You will start to see a lot more things coming to Star Citizen, as well as overall progress on the persistent universe. The polish phase can take some time. We have come this far, and we want to make sure Squadron 42 delivers on the promise of being this generation's wing commander. Now, even though there's only a few of us in this video, I'd like to extend a big thank you to all our staff around the globe who have been putting their heart and soul into bringing Squadron 42 to life. And I would like to thank everyone in the community for your patience and your support. To paraphrase Admiral Bishop, when people ask, what did you do in the development of Squadron 42? You can look them in the eye and say, I held the line. I'm proud to stand with you. Thank you for making this game with us. Tak uvidíme, no. Uvidíme. Tak uvidíme, přátelé. Takhle teda Squadron 42, který se vyvíjí už asi 11 let. Je to teda jako fakt dlouho, ale uvidíme, no. Ale, jak říkám, naprosto objektivně, ta prezentace dost jako hypuje. Naprosto upřímně, vypadá to fakt dobře. A fakt dobře si to vyleze v takovýhle formě, těžko říct, ale je dobrý si to možná někam jako poznamenat, jako do nějakého šuplíčku, jakože hele, a pomaličku sledovat, no, ale myslím si, že to ještě pár let jako nespatří světlo světa.